Dobrý večer. Je to potvrzeno, letošní počátek jara je nejchladnější za posledních 9 let. O podobné rekordy asi moc nestojíme, ale co se dá dělat? U počasí vás vítá Petra Svoboda. Dnes v noci očekáváme oblačno až zataženo. Na severovýchodě území pak postupně i polojasno. Na jeho západě pak přibývání oblačnosti a občasné sněžení. Teploty v noci klesnou na minus 6 až minus 10 stupňů Celsia. Na severovýchodě území při vyjasnění až okolo minus 12. Povane mírný severovýchodní vítr rychlostí 3 až 7 metrů za vteřinu. Zítra pak oblačno až zataženo, opět na severovýchodě místy polojasno. Co se týká jihozápadu území, tam pak přibývání oblačnosti a sněhových přehánek. Teploty vystoupí na minus 3 až 1 stupeň Celsia. A teď se pojďme podívat na počasí, které nás čeká příští týden. Až do poloviny týdne očekáváme podobné počasí jako o víkendu, to znamená velmi nízké a chladné teploty, jenom okolo 2 až 3 stupňů Celsia. Koncem týdne se už ale začne pomalu oteplovat, sobota a neděle teploty mezi 5 až 9 stupni Celsia. To je ode mě zatím vše. Hezký večer.